paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes. Takže kluci, víte, že jste tady celý soustředění soutěží. Různé soutěží. Tak to teďko vyhlásíme. Nejdřív vyhlásíme atletický vědomostní test, ve kterém se na třetím místě umístil Dan Vejč. Na druhém místě se umístil Vašek Zahrád. Pořád je stěst, člověče. Na prvním místě se umístil Marcel Červenka. Vyhlásíme sportovní cibulku. A tam se na třetím místě umístil Matěj Vyjař. Na druhém místě se ujistil Ondra Chlup. A na prvním místě se ujistil Vašek Zahrád. A hodně na basketbalový koš, Mirá. Ondra Hruš. Je dík soustředí. Kdo si myslíte, že to vyhrá? Vyhrá to Marce. Gratuluju. Jsem si nezasloužil. Tak to rád. Děkuji. Děkuji.